Já se mrknu do toho hradu, já jsem zvědavej. Jsem... Jak to, že nevidím, že jsem první v tom, v Goldu a v tom, v ostatním? Chceš jich mít víc. Aha. A já mám totiž dva hrady, tím pádem já jsem si postavil ten druhý cech. No, to nevidím, no. Tak vidím ty další. Sráče. Tak potřeba jeden, abych viděl úplně. X-ray. Kam je za ním hrdinem určitě vykoupejte. Tak jdeme na ty zruchy. Tam mě koupíme na po sebe. Po sebe si se ukoupili. Tak by jde pod... O, požehnání. Nebo štěstí teda. Haha. Já nemám dobrou morálku, jak jsem bral za rytíře, a... Člověče, mám trochu deja vu, protože celý to kolo se přesně opakuje. S těma, jenom předtím jich místo pěti bylo 10. Tak tady je nějaká shrine. Šrajze. Pesva. No nic, hraj. Užijeme hru. OPC. Třetí. Čtvrtá. Třetí, jak to není druhá? Druhá je tamhle, ježišmarja, ono to bere podle abecedy. Dvakrát síl. Jsem zrovna tak moc. Nepotřebovali, já bych fakt radši tu... Tuď! Mě uprostřed nějaký artefakt to bylo. Můžu mít za sebe, tak bych řekl, že ten artefakt je někde tady. Přesně tady, pokud se vědět na mapě, o čem všechno. Tak, nakoupím si... Už je sedmý den? Asi nebo dívá se... Nemám ponětí. Koupíme trpasíky, jenom 10 trpasíků. S těma trpasíkama porazím ty draky. U těch budu mít dostatečný míst. Tak jo, předávám to. Co myslíš, mám jít na šermíře? Asi nedojdu. Hejst! A tak skill, o, tam na nějaký artefakt. Čověče, já jsem tady docela uzavřený jako. Já tady nemám ani hrad, ani ťuk, vůbec nic. A jediná cesta, jak se tam dostat, jsou ty růžový draci. No ještě to... máš druhý hrad, ne? Ne, to je ta vesnice. No, tak si se udělej hrad. Když to porazím. Tak to poraž. Máš kouzla, ne? Mám. Ty jo, možná... Co to je? Slow? Haste a magic, dispel magic. To je všechno. No nic, předávám tah. Koliká teď je jeden? Šestý. Oh yeah. Tyjo, jako já nemám šanci si postavit vůbec nic. Síru, no. Nic. Bude to tít hodně to past. A ani, já ani drahokamy. Tady tak nejsou. Nejsou, nevědou. Tady nejsou drahokamy nebo co? Podle mě jsou prostě ty mapy. A lidi se o to budou muset porvat. To je dobrý no, to mám fakt radost, jakože tady nikde nevidím. Ajajaj, to já nevím, já si postavím tyjo, tu věž levelu 2, jo. Jako 107 kamene, to co s tím?
ten to bez tak nikdy nedostanu. Fajn. Anti-magic, no to jsou blbosti. Anti-magic. No to docela šlo, ale view artifacts. To je výhra. No, hraj. Vylepšení skromné armádky. O pár skromných vojáků. Tak. Tak. Sorry. Můžu si koupit další magickou věž. Mně už na ní došlo drahokamy, bych řekl. A síra, pane draslík. To je 10, takže ještě 2 tahy na to, abych měl všechny. Spoustu trpasíků, co se tady nahromadila, pak si dokoupím ty víly. Jakou to bude trvat. Je to kouzlo. Razím ty druidy. Takže mám tady poslední 3 nepřátele, který můžu porazit a... Pokušenom draky. Pokušenom draky a do té doby si vyberu všechno to surplus jednotek, co mám v obou hradech. A už bych ještě měl... mám docela dost. Tak schopen porazit. Rád bych to udělal ještě dneska, aspoň porazit ty draky nohy. Tak. Abych pak ušel jenom na ty draky. Tak, co tenhle? Obelisk. Do prkýka, kde to místo je? Co je, kopeš? Ne, ten obelisk, zase jsem si odkryl další. Onech tady ještě pár je, asi jedna, dva. Dva, nevím co je tohle, dva. Ještě dva tady jsou, dva obelisky. Mě přestal ukazovat. Já už to neodkrývá další, když dá tam další obelisk. To se mi to odkryje úplně to samé. No to už odkrývá. A mně zase došly tahy. Želva. Želva. Jedi dobře? Želva. Ty vidíš tahy cizích hráčů? Ne. Už? Ne? Já bych říct, že oni jsou už takhle 4 ostrovy, ty jsou propojeny tím prostředkem. A abychom se dostali do toho prostředka, tak musíme porazit vždycky tu nejsilnější jednotku, takže draky asi. Jasná dedukce. Viď, čověče. Je tady 10 minut. Jo, už jsem to přerušil, nebo nepřerušil. Je 12, to se... Nebo ještě ne, až za 5 minut, asi spíš až za 5 minut. Tak jo, 61 trpaslíků, ještě 30 mi jich tu zbývá, jakmile to budu mít. Budu porazit ten zbytek. Tyhle zpátky na hranu. Kolika ty jsou trpaslíci u tebe? Čtvrtý? Jednotka, jako typ? No. Jo, čtvrtá. Tam ten špatný hrad. Jak ty máš tady zítra čas? Asi moc ne, co? Uvidíme, myslím, že bude. Já budu mít server přes den. No přes den ne, večera, no přes den asi těžko, když jsem odpoledne ve škole. Právě, a to už zase asi večer mít nebudu. Jako pokud budu ve škole do 6 večer, no tak asi ne. Právě, že v 6 večer už mít nebudu. No já, mě to jasný.
Instagram mohla být zase rozsvítit, já nevidím na klávesnici. Já ji nemám podsvícenou jako ty. Díky. To chce lampičku do USB. Tak jo, předávám tak. Ty jsi elektrikář, nemíš si udělat jako nějaký světlo z lamp z toho, jo, z klávesnice. Já jsem líný elektrikář. Bys to udělal třeba na scroll lock? No tady je, ale kdo se s tím má pouštět? Ježiš, bože. Ty jsi šlinější než lenochod a to je co říct. Že jo? Tak jdeme na ty Swordmany, ale nejdřív si tady nakoupím postavy. 6000, to je docela dost, co? Tak za 5000 za ty hydry fakt nedám. Sakra. Tak já se tady zkusím vydat naproti a jo, přesně. Tak vyčenžujte si ty jednotky. Buzmeni. Z kolika? 21. Takže 14. Chceš mi dělat sdílení obrazovky přes Skype, abych viděl tvůj tahy? Ne. Nechci. Abych měl co komentovat. Ježišmarja, to mi počítač neutáhne. Já jdu na ty Swordmany. Nebo počítač internet, jestli chceš. To na sdílení. Teď ne ještě. To i pro hru. Budem v nahrávce ten Skype, já to nechci vypínat tu nahrávku. No nebudem v nahrávce. Mám to zkusit. Jako u tebe jo. No to vidíš. Pas... To by... Hahaha. Že já to nahrávám přes... Já to mám graficky retarovaný, víš, takže mě to detekuje. To troši pravá kde z boxu. Tak příště. Frajere. Máš softwarově renderovaný a bereš to výška šíř. Když prosím tě, už mi o tom nemluv, nebo se z toho rozbrečím, když mě to Dosbox nenahrává, no. Já na to používám OBS-ko. Jsem si vynutil vysoké rozlišení a aby mi to renderovala grafická karta. Jsme si v podstatě mám opravdový HD. Hru v opravdovém HD. That's so fucking cool. Hraje, nekecej. A jenom co se stane, když Skype překryje to v okno. U tebe se asi nahraje, jestli to máš vyškaš. Ne, nenahraje. Ne, má to... Má to taky to. Taky tu břečku. Že to nenahraje. Pardon. Zase. Yes, druidové se ke mně chcou přidat. Mám jich 32. Kde je sdílení? Hele, přesně 2000. Myslím, že to bylo přesně, no mám 0 zlata, výborně, ještě jsem dřív nekupoval, co to je. Zvyšuje morálku, a to potřebuji. Už mám 4 artefakty, jeden zvyšuje morálku, další obranu, další znalosti, další... Pouzla. Potom řekni, já zahájím sdílení, jestli chceš. No tak začni sdílet. No teď ne ještě. No, tak ty, než začneš nahrávat? Asi jo. Já mám artefakty za to stálo. Tak jo, předávám, počkaj, ještě to uložím. LPC. Jsi se jak to bude vypadat, jestli se ti to bude sekat nebo něco. Tak jo, předávám tak. Na odtahu. Či nebude se to pohledu. No.
hezký, odkrývá se obelisk. Ty, a kde to může být? Na tom mým toho vidíš víc. Hele, artefakt. Co se seklo? Co se seklo? Jo, za 2000 si ho můžeš koupit. Neříkej. Ano, neříkám. Shit. Já nemám 2000? A jo. To si musím počkat ještě na jedno kolo. S tímhle jantarem doběhnu. Co to tak? Ty vole, ty máš dobrý symbol, vidíš to v tom hradě. No nalevo. Vidím no. To oko, krval. Já ty dvě šaringany, to pojďte. Mám furt sdílet tu obrazovku? Jo, furt to. Co? Co pak uvidím tu vyták a můžu komentovat. Takže tentokrát si nakoupím. Počkej, já jsem na tu nahrávku mrknu. Jak to vypadá? Jestli se to nesekalo. Ne, dobrý, neseká. Ty vole, víš kolikrát můžu zakouzlit požehnání? Ne. 10krát. A 10krát ochranu. To je úžasný. A 2krát oslepení, 5krát... Ne. Takovou tu šickou lidi. To je úžasný, když máš dva monitory. Je to možný, že já u sebe na kompu, na Skypeu vidím, co tobě se přenáší? A že to je trošku trhaný, ale jenom trošku? Piu. Piu. Co ti poslední slepej, ty? Zase jsem zlatil si pixiny. Kuráci pixiny. O čem říkám pixiny, ale nemůžu jít. Šmejtky to jsou. Projdu horama. Tak a to bude asi poslední nepřítel na týhle mapě, jak se tak dívá. Teda jsme na části. Tím pádem já... Mi budeš předávat tahy. Jsem si armát. Já už to jsem to koupil. Předávám a jdu se dělat kvůli. Začal jsem to sekat. To by tam pustí. Rád ještě. Bezvano, tak ten artefakt zmizel, protože místo na je yes, jsem kliknul omylem na no. Cimo. Jsi šikovný jako. A ten zvyšoval útok a ty máš zrovna útok nízký, tobě by se to hodilo jak si. Kůrník šopa. Pak vlez do té čanské brány, ale dej si bacha, aspoň těch 2500. Jestli nebudeš mít, a on to dělá to. Snad budu mít. Jestli, no snad musíš se ujistit, že budeš mít těch 2500. Mám 2000, tak ty snad neutne po to. A další kolo budu mít další tisícovku, to už budu mít 3000. Vždycky to může instak od hrdinu, víš. A to není moc dobrý, jako okamžitě přijít o svého nejsilnějšího hrdinu, jako... Uložíš to? No ale ne. Co? Třeba jsem se to nahrál. Je počkej, možná se mi to nahrál, ale nevím. Jestli mi to přepl... Říkáš něco? Ne. Tak jo. Je to 10 minut, mám pocit. Jo, tak mi to řekni, až budu předávat ta. Díky. Takže oslepím... první. Zastřelím druhý. Tímhle zastřelím třetího a pixinou bloknu ty zbylý dva, aby nemohli střílet. Tím pádem nikdo z jejich jednotek nevystřelí. Skvěle. Ale pixina si natáhne bačko. 4 umřeli. Skvěle. Musím překontrolovat nahrávku. 5. Poslední nepřítel. Zkušenosti nebo prachy? Beru ty prachy. Prachy, zkušenosti ber. Tady ta socha. A tam mi zvyšila morálku a to je dobře skrytá ta socha. Jako.
Tady je skýta, schovaná socha v lese. Teda v lese. V hoře. Takový způsob, není tady ještě něco takového. Není něco za hradem, nějaký artefakt nebo... Ty, jak se je možný všechno. Tak jo. Co se cestou na draky. Na draky. Jde se dračit. Uho. Tak, tady to vykoupím, skvěle. Klikáte jeden. Nevím. Slyším, že finálně armáda. Ty se vydáš naproti, ono už jde na draky a akorát se všichni setkáte v jednom bodě. Hezký. Vyhrát. Už asi 50, to mi stačí. 3. Raz. 2. 3. 4. Ještě 4 tahy potřebuji. Tam nový další. No to abych to vykoupil. Jenom no, přece jenom to nechám. Přemýšlím, jestli jít proti těm orkům. Tak, předávám tak. Asi jo, asi proti ním půjdu.